Natáčí to, jo? Jo, jo. Jaj, vem si to. A jestli se to povede. Haj. Ham? Čuníku, ham? Ale on si to předtím dáme ten... Ale žere to, žere to. Tamhle ten o to nemá zájem, čuník. No. Protože a... Prasátko, ham ham. Ham ham ham. Hej, hej, koukej! Ču! Jsi to tam neměl házet celý, jsi měl jeden kraj zhodit jemu. Ne. Koukej. My se poperou. Už asi ne, on už to má v sobě tady ten. Čuníku! Dělej si, že to ty pokakaný prase. Pokakaný prase, jo? Jo. A ty jsi zase šprty šprta. To je nadávka šprt. To je nadávka pro kýne.